CRM je starý známý systém péče o klienty. Obchodní ředitelé po něm pokukují, protože chtějí mít přehled. Kdežto obchodníci se mu brání jako čert kříži. Nač tolik administrace, když já si vystačím s telefonem, e-mailem a kalendářem? Naštěstí obě strany mají společný cíl – vyšší obraty. A mohou ho dosáhnout, pokud vsadí na eBrána systém, tak trochu nestandardní CRM. Co je na něm nestandardní? Především to, že nepřináší žádnou administrativu navíc. Už žádné excelové tabulky, poznámky všude kolem a hlavy jako melouny. Obchodníkům dává vše, co potřebují. Kalendář synchronizovaný s mobilem, kde mohou plánovat schůzky. E-maily, které se jim sami zatřídují k zákazníkům. Kontakty na klienty, které okamžitě vidí i v telefonu. Úkoly a diář, díky němuž nikdy nezapomenou na své sliby. Tomu říkáme přirozené obchodování. Jen jeden jediný eBrána systém. Uživatelsky přívětivý a přístupný online z firmy i terénu. Pro obchodníky krásná práce a pro šéfa dokonalý přehled. Ten má kontrolu nad novými i stávajícími zákazníky a může si snadno dohledat jakoukoliv informaci. Díky tomu může jednoduše plánovat, řídit a organizovat. A pokud by náhodou některý z obchodníků odcházel, nezůstane po něm jen prázdná židle. Veškeré informace jsou bezpečně uloženy v systému a další kolega bude přesně vědět, kde navázat komunikaci. I my jsme vsadili na systém přirozeného obchodování. A náš obchodní tým jede jak dobře namazaný stroj. Když přijde poptávka, jednoduše si v databázi založíme novou firmu. Pomocí kalendáře plánujeme svůj čas, zakládáme úkoly a přesně víme, kdy se máme zákazníkovi věnovat. Naše e-maily se automaticky zatřídují k zákazníkovi a když některý z kolegů onemocní, jiný obchodník hned ví, kde má navázat, kde najde kontaktní osoby a veškerou komunikaci k obchodnímu případu. A šéf si mezi tím chrochtá blahem, protože mu před očima vzniká kompletní databáze firem. U každého zákazníka si může dohledat, jakoukoliv informaci potřebuje. eBrána systém. Organizujte svoji firmu.